Bábetka ti chce vzít klacík, ho nemusí postavit. Ho nemusí postavit. Bábetka nám ho vezme. Tak na, tady máš. Klacík. Dej nám, Betty, babetko, hodna. Dej, pust ho, dej, já ti dám jiný, dej, já ti dám ten velký, na, tady máš klacík. Na, tady máš ty klacík. No, teď můžeš udělat ťuky. Pojď udělat ťuky, pojď. Ťuky, ještě mě ťuky. Vstávat. Dej si na ťuky. Jdeš do prdele, ty debilní pse zasraný. Tome. Malý na to taky šlapila.